Vítejte v Podivicích. 50 km od Brna, 20 od Prostějova a 14 od Vyškova. Dnes pro vás mám skoro hotový rodinný dům v překrásném prostředí u lesa. Samotný rodinný dům je o dispozici 3KK. S velkou terasou a balkónem. A tato rozestavěná část se dá využít například jako ubytovací prostor, dílna pro podnikání či garáž. Za domem se nachází nádherná louka s výhledem do okolí, která se v současné chvíli využívá pro chov ovcí. Na pozemku je vlastní studna s křišťálově čistou vodou. Ostatně tou se můžete osvěžit, až se potkáme na prohlídce.